Jsem přišel domů připravený si hrát, na večeři si musí počkat, musí posvačit, jak hlad má. Jídlo mu dá maminka, tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří dnes? Je to lahodný dort? Ne, ne, ne. Je to koláček? Ne, ne, ne. Je to palačinka? Ne, ne, ne. Tak co dneska pro mě v kuchyni máš? Hlady umírám, máme bramburky nebo salám. Marcipán by dobrý byl, jaký pokrm mámo zbyl. Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří dnes? Je to lahodný dart? Ne, ne, ne. Je to koláček? Ne, ne, ne. Je to palačinka? Ne, ne, ne. Tak co dneska pro mě v kuchyni máš? Maminka pak pravila, ráda tě mám, proto tě sladkostí jíst nenechám. Vždyť je v nich cukr, sůl a tuk, chceš snad být i tlustý kluk. Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří dnes? Je to lahodný dort? Ne, ne, ne. Je to koláček? Ne, ne, ne. Je to palačinka? Ne, ne, ne. Tak co dneska pro mě v kuchyni máš? Jsou tu jablka, hrušky, bananů, trsy, proskve maliny, jen vyber si. Říkám díky, mami, dobře to zní, však raději bych jídlo normální. Co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří dnes? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Co se tady vaří? Tak co se tady vaří dnes? Je to lahodný dort? Ne, ne, ne. Je to koláček? Ne, ne, ne. Je to palačinka? Ne, ne, ne. Tak co dneska pro mě v kuchyni máš? Jsou to jahodové řezy? Ne, také ne. A co nějaké sušenky? Nebo třeba polárka? Ne. A nebo třeba nějaké mafiny? Nemyslím si. Tak dobře, stačí chleba s marmeládou. To už je lepší. A nemáme tady makronky? Ne. A co třeba borůvkové dortíky? Nemyslím si. Možná Kinder čokoládu? Zkus to ještě. Počkej, v mrazáku je zmrzlina. Tu snědl tatínek. A co sušenky ke kafi?